Miroslav Tuma nám teď bude prezentovat na téma aktuální kybernetické hrozby, útoky a jakým účelně čelí. Díky a předávám slovo. Dobrý den, dámy a pánové. Omlouvám se za malý zpoždění způsobený technickými problémy a mými problémy dostavení se. Nicméně pojďme vzhůru podívat se na aktuální kybernetické hrozby. Já začnu úvodními slajdy, kdy se zkusím podívat na základní statistiky a následně v podstatě, jak řešit právě ty útoky, kterých neustále přibývá. Jenom se zeptám, jestli by mi mohl pan moderátor pomoct s přepínáním slajdů. Ano, nebo dokonce to můžu i předat vám, jestli si přejete, počkej. Dobrý, já tady asi už můžu přepínat. Ano, Výborně. díky. Takže super. Tak já už budu přepínat. Perfektně, děkuji moc. Takže aktuální kybernetické hrozby. Já jsem nezačnu nějakou statistikou, to znamená, podívejme se na oficiální statistiky, jak nám napadá kybernetická kriminalita a kriminalita nebo kyberkriminalita páchaná na internetu za posledních 10 let. V podstatě ten nárůst je ve stovkách procent a neustále v podstatě ten nárůst je větší a větší a je třeba s tím nějakým způsobem bojovat a nějakým způsobem se mu postavit. To znamená, toto je oficiální statistika jenom k řešení doslova už policií řešení případy, to znamená, jsou to případy, které dostala policie na stůl. Když se podíváte na statistiku v roce za rok 2000, tak v podstatě 95% porušení záznamů pocházelo ze základních třech odvětví, to znamená government, maloobchod a technologie. To znamená, útočníci se soustředí právě na tyto odvětví a každých 39 vteřin probíhá útok. 43% útoků se zaměřuje na malé podniky. To znamená, dneska už každá i podnik byl principiálně pod nějakým útokem nebo nějaký útok už zažil. Vidíte, že stojí ten útok, které v průměru utratí malá organizace, 7,68 milionů dolarů za incident. Globální jsou to 3,9 milionů dolarů napříč small businessem, to znamená pro malé a střední podniky. A v průměru byl únik dat u veřejně obchodovatelné společnosti 116 milionů dolarů v roce 2000. To znamená, ty čísla jsou enormní a ty problémy, které v podstatě můžou způsobovat jakékoliv kybernetické útoky nebo jakákoliv kyberkriminalita, ty dopady jsou enormní a je třeba se k tomu nějakým způsobem stavět. A bohužel organizace a speciálně teda v České republice si toto velmi málo uvědomují. Když se podíváte dál, tak v podstatě přes covidová doba obrovsky nahrála právě kyberkriminalitě a rozvoj kyberkriminality, protože se spoustu organizací v podstatě dostalo do online režimu, to znamená do vzdálených přístupů. Obrovsky byl nárůst videokonferencí, vzdálených přístupů, online přístupů a v podstatě z 90% meetingů začalo uskutečňovat online, začaly se rozvíjet platformy, nebo v podstatě zaznamenali obrovský boom platformy onlineový. A z toho vlastně vyplynula i ta možnost útoku, protože tam ty platformy nebyly 100% zabezpečené, zranitelnosti, které měly, tak v podstatě nebyly odhalené a ty útočníci samozřejmě realizovali útoky na ně. To znamená, to je jeden jakoby segment, kam se vlastně ženou kyberkriminalista a druhým segmentem je IoT, nebo dalším segmentem je IoT, kdy dneska IoT zařízení, které jsou velmi hojně používané, tak jsou velmi málo zabezpečeny a v podstatě ty zařízení jsou obrovským potenciálním zdrojem nebo respektive základním přístupem do perimetru organizace, protože přes to IoT zařízení se dá velmi jednoduše vstoupit do perimetru a začít vlastně v tom perimetru páchat to, co vlastně ten útočník požaduje, respektive to, co je nežádoucí pro tu organizaci. Když se podíváte v podstatě na základní princip třeba kamerových systémů, tak spoustu kamerových systémů, které dneska zajišťují fyzickou bezpečnost, tak využívá kamery, které mají SD karty, to znamená sloty na SD karty nebo USB porty, do kterých se v podstatě nechá cokoliv připojit,
nejde o to, že by se odtud kradly ty data, že by se ty videozáznamy třeba kradly, ale jde o obráceně. Ten slot se dá využít právě pro vložení nějakého zařízení, to znamená flash disku, SD karty s malwarem nebo s nějakým škodlivým kódem, který v podstatě nabourá kompletně ten perimetr, protože právě ty fyzické zařízení, ty auty zařízení, třeba ty kamery nebo ledničky a podobně, bývají připojení do perimetru bez jakýkoliv ochrany, kolikrát ani přes základní ochrany typu firewall a podobně to neprobíhá, je to napojení přímo na servery organizace. To znamená další problém, které v podstatě nastává, je právě IoT. No a v neposlední řadě a největším zdrojem jsou samozřejmě lidé. To znamená, tady ta statistika ukazuje, že 95% porušení je způsobeno lidskou chybou. A k tomu vlastně organizace nemají vytvořený dostatečný potenciál nebo respektive dostatečný program pro rozvoj bezpečnostního povědomí, pro práci s těmi lidmi, pro práci s lidskými zdroji jako takový. A pak se samozřejmě diví, proč ty organizace nebo respektive proč se dostávají do stavu, že jsou napadeny nebo respektive prostřednictvím vnitřního uživatele dochází k napadení právě toho perimetru, což je na druhou stranu velmi jednoduchý a nejjednodušší. To znamená standardní test typu rozdat flešky na konferencích nebo v podstatě rozdat flešky někde v krámech. Dokonce jsem viděl, že někdo rozhodil flešky po parkovišti a 80% těch flešek se do té organizace připojilo právě, že každý zaměstnanec, co našel tu flešku, tak ji vzal a strčil ji do prvního USB portu v počítači a začal sledovat, co na té flešce je. To znamená, to je další vlastně segment lidská činnost, já se k tomu ještě dostanu, to znamená uživateli základním problémem. To znamená, když se podíváte na tu statistiku, tak ta statistika je obrovský alarmující, vychází z toho, že je třeba se obrovsky bránit. Problém je, jak se bránit a začít se bránit, což je, a dostanu se k tomu, my tomu říkáme nějaký paradox. Když se podíváte na obecně na statistiku, tak nebo teď nějakou souhrnou a s nějakým výhledem dopředu, tak prvních tři čtvrtletí roku 2000 bylo 36 miliard záznamů o napadení veřejně hlášených napadení, což se snížilo o 51% oproti období 2019. To znamená, ty útočníci nejdou jedným směrem, to znamená, vybírají si různé způsoby, jak útočit, různé techniky, technologie na jednotlivé technologie, jak útočit a tak dále. Plus ty statistiky samozřejmě jsou různé, protože když se tady třeba podíváte na statistiku, že ve druhém čtvrtletí 2021 meziročně poklesl celkový počet detekovaných DDoS útoků o 38% ve srovnání s prvním kvartálem letošního roku. Byl pokles 6,5%, takže najednou klesají DDoS útoky, ale společnost Cisco odhaduje, že právě DDoS útoky do roku 2023 vzrostou až na 15,4 miliony, což je zase dvojnásobek oproti 2018. To znamená, že vendoři, technologické firmy předpokládají nárůst, statistika k tomu úplně neodpovídá, ale není to o tom, že by byl pokles, nicméně je to o tom, že útočníci samozřejmě vybírají různé vektory a snaží se v podstatě útočit různými způsoby a ta aktivita se různě přelívá. To znamená, že jestliže byl DDoS útok nebo DDoS útoky v letošním roce, byl nějakým způsobem pokles v prvních dvou čtvrtletí, neznamená to, že do budoucna DDoS útoky nebudou. To je otázka jenom zase času, kdy nastanou. To znamená, je to v různých vlnách, ale jak říkám, je to otázka různých technologických nasazení. Pak samozřejmě tady zase vidíte, že DDoS útoky v roce 2000 převládaly a tak dále. To znamená, dneska je jednoznačný trend, obrovský nárůst kyberútoků, obrovský nárůst škodlivého kódu v různých druzích od standardního malwareu přes DDoS k ransomwareu a tak dále, na různé odvětví a speciálně se útočí na odvětví, které jsou nejvíce zranitelné. To znamená, jak už bylo vidět, segment malých a středních firm, government, technologické firmy, které samozřejmě jsou zase zajímavé z hlediska dat a samozřejmě jedna z velkých oblastí je zdravotnictví. A využívá se na to různé vektory a různé zranitelnosti. Když se podíváte jenom na základní statistiku, což je velmi zajímavý graf, je odhadovaný škod, který jsou způsobený únikem dat a odhadovaný vývoj do kyberochrany. To znamená, vidíte, že vývoj investic do kyberochrany roste relativně lineárně, kdežto odhadované škody způsobeným pouze únikem dat
rostou minimálně rychleji a spíš odpovídá exponenciálnímu nárůstu než lineárnímu nárůstu a rozhodně ten nárůst je vyšší, než jsou investice, které se odhadují, které byly prováděny. To znamená, ty investice v podstatě nekopírují dopad škod, to znamená, že dá se předpokládat, že to je jeden z důvodů, to znamená, investice nejsou tak masivní do kyberochrany a díky tomu právě dochází i k tomu jednotlivému napadání jednotlivých serverů a respektive zvyšování těch škod, to znamená, není to odpovídající, to znamená, ten stav je v tomhle směru velmi neutěšený a neutěšený stav je v tom, že v podstatě organizace se velmi málo brání a nebrání se ze spoustu důvodů a dostanu se k tomu. Jenom jeden z příkladů nárůst Brute Force Attack, který v podstatě na RDP protokolu narůstal v roce 2000, přesně nárůst na typicky onlineové technologie, které v podstatě začaly narůstat právě v době covidové krize, respektive covidové pandemie, kdy se všichni začali přesouvat, právě se zavíraly jednotlivé oblasti, to znamená přesouvali se lidi a firmy do onlineu a vidíte, co to v podstatě udělalo, jak ty útočníci se krásně switchly a začaly útočit právě na tyhle ty protokoly, to znamená vzdálené plochy, protože ty vzdálené plochy začaly používat a to zabezpečení bylo malý, to znamená byl tam potenciál úspěchu toho útoku, to znamená vidíte, jak ten nárůst enormně vzrostl v roce 2000 a v podstatě dneska ty útoky se držejí, to je jenom jeden z příkladů jednoho konkrétního útoku. A já se teď ještě naposledy vrátím ke statistice, která vlastně vychází z Nukibu, to znamená Nukib vydával statistiku nebo vydal statistiku za rok 2000 a opět vidíte, že jednotlivé segmenty, na které se útočí, to znamená veřejný sektor, finanční sektor, digitální služby jako nejzajímavější a v podstatě nejvíc segment, na který se nejvíc útočilo. Opět je to podíl právě DDoS útoků. Další graf vlastně ukazuje nejčastější útoky nebo pokusy útoky vedené proti respondentům veřejného sektoru. To znamená, vidíte, že proti veřejnému sektoru se samozřejmě nejvíc útočí spamem, phishingem a podvodnými e-mailama. To znamená, je to právě útok na ty jednotlivé zaměstnance v tom veřejném sektoru, které právě tady jsou úspěšné. To znamená, opět statistiku ukazují, že standardně úspěšnost phishingové kampaně ve veřejném sektoru se pohybuje někdy kolem 5 až 8%, což je hrozný číslo. Ve veřejném sektoru to číslo bývá daleko nižší a my to v řádech jednotek procent pouze. Když to v tom veřejném sektoru, ta úspěšnost je daleko větší. A tak dále. To znamená, jsou to základní statistiky, které spolu spíše jakoby pro vás, abyste dokázali využít a argumentovat právě proč zahájit masivní kyberochranu a tu kyberochranu dělat správně, což je druhá záležitost. To znamená, není to jenom o tom pořídit si spoustu technologie nebo spoustu řešení, nicméně jde o to, aby to řešení bylo účelné. Tak tady základní hity, to znamená jenom výběr za hity za poslední 3 měsíce, vůbec jsem, nebo máte tady v podstatě uvedeny hity za 3 měsíce. Všechny tyto články nebo respektive nějakým způsobem informace se dají nahledat na internetu. Jsou to samozřejmě věci vytahané z internetu a ze základních informací, ale jenom vidíte, kolik těch v podstatě útoků, kolik těch problémů, které se řeší. Jenom v 10. měsíci je poměrně velké množství. Nemá cenu, aby jsme si tady asi všechny četli. Jde o to, aby jsme si samozřejmě v podstatě uvědomili, kolik toho je jenom třeba zajímavý nebo alarmující ransomware přispěl ke smrti novorozence. Turan v Androidu infikoval miliony telefonů a tak dále a tak dále. To znamená, těch věcí se stalo jenom za poslední měsíc. Velmi nebo za poslední zaříjen velký množství. Tady vidíte za 9. měsíc, to znamená září, toho není o nic méně. Jsou to zase dalších x celá řada věcí a za 8. měsíc je to to samé. To znamená, já spíš jsem tohle to uvedl, ne, že bych chtěl jednotlivé útoky, jednotlivé problémy rozebírat, to bychom tady byli poměrně dlouho, ale spíš jsem se snažil jednou vám ukázat, kolik toho je a jaký je nárůst a v podstatě, co se ve světě děje a kolik se toho publikuje. Dá se z toho poměrně dobře jako ponaučit, dá se z toho poměrně dobře hledat řešení. Na druhou stranu je třeba v podstatě tyto věci zakomponovat do vlastní obrany organizace tak, aby to, co se děje ve světě a to, co se stalo, tak aby se vlastně už nepromítalo a byli jste chráněni proti tomu, protože útočníci to není o tom, že by zaútočili jednou, ale v podstatě ty věci opakují.
Spousta těch útoků se děje roboticky, to znamená, není to o tom, že by seděl jeden člověk a něco se snažil, ale v podstatě nastojí robota, který v nějakých cyklech útoky opakuje, zvětšuje, učí se, samozřejmě zapojená umělá inteligence a tak dále. Takže těch věcí je poměrně, jak říkám, velká řada. A teď co s tím a co máme za problém? Ta základní statistika nám ukazuje, co se děje, všichni to vnímají, myslím si, že ať už od managementu, to znamená všechny zájmové skupiny stakeholders v rámci organizací, o to vědí. Vidíte, že ředitel nebo generální ředitel společnosti IBM samozřejmě tvrdí, že kyberkriminalita je největší hrozbou pro každou společnost, to znamená, mluví se o třetí světové válce v kyberprostoru a tak dále. Všichni to vnímají, čísla nám více než exponenciálně rostou, za města je obrovsky alarmující, situace je velmi kritická, problém je veliký, nicméně přístup k cybersecurity se velmi málo mění, respektive je poměrně laxní, vágní, to řešení zůstává relativně neměnný a vychází z nějakých základních věcí, to znamená, máme firewall, tím pádem jsme chráněni, koupíme si SIEM, máme vyřešený problém, napojíme se na nějaký SOC, tím máme ohlídáno všechno a jsme v pohodě a tak dále. To znamená, ty řešení jsou velmi stejná, moc se nemění. Změny víceméně žádná, ale proklamuje se poměrně snadno nebo velmi intenzivně, budeme se bránit, budeme kyber ochranu. Stát neustále mluví o tom, jak bude schránit a jak se svoje aktiva, jak se bude věnovat kyberochraně a kybersecurity, cybersecurity a tak dále. Nicméně ta situace bohužel není tak úplně růžová a respektive moc se to neděje. A to je právě ten cyber paradox, to znamená cyber security paradox, kdy rostou nám obrovské čísla útoků, všichni o tom víme, ale na druhou stranu říkáme, budeme to dělat spoustu, ale moc to neděláme. To znamená, ten stav je velmi nepříjemný a máme jedinou výhodu, že bohužel, nebo zaplať pámu, ne bohužel, ale zaplať pámu, bohužel pro cyber security, zaplať pámu pro nás, se na Českou republiku až tolik neútočí a v rámci České republiky těch útoků není tolik. To znamená, že těch masivních útoků, ta republika je malá, barem není až tak zajímavá pro útočníky a díky tomu se tady nestalo takových velkých problémů, protože těch problémů, jako známe, jako je nemocnice a Benešovská a nebo útoky na nemocnice obecně a dalších pár věcí, které utěklo do médií, tak zase se toho moc neděje. Je pravda, že organizace většinou těch útocích mlčí a poměrně snadno platí, což je druhá věc, protože jestliže jednou začnou platit, tak v podstatě tím útočníkům se to vyplácí dál do toho investovat a dál samozřejmě útočit, protože je to pro ně zisková záležitost. No a tam ten paradox je obrovský a jak ten paradox v podstatě eliminovat je jednoduché, nicméně je třeba se na to zaměřit a důsledně dodržovat pár základních postupů. A když se tyto postupy budou dodržovat a pochopí to všichni stakeholders a budou ochotní tomu pracovat, tak ta cybersecurity se v rámci organizace i v rámci celého státu bude zvětšovat a bude schopna odolávat těm jednotným útokům, protože při současném stavu bude to takhle pokračovat, tak nebudeme schopni odolávat i s běžným standardním útokům, natož nějakým sofistikovaným, když, jak se říká, se někdo vyspí, tak zboří cokoliv. Na druhou stranu to vyspání není až tak častý, spíš jsou to standardní útoky, kdy někdo zkouší nějaké zranitelnosti, automaty hledají díry a když tu díru najdou, tak začnou samozřejmě vytěžovat a začnou ty díry zneužívat k tomu, aby něco udělali a většinou zatím jsou bohužel dneska zisky, to znamená, snaží se na tom vydělat a nějakým způsobem vydírat a nechávat si zaplatit o to, aby se odstranili ty problémy, které způsobili. To znamená, jak eliminovat cybersecurity paradox? Je to v podstatě velmi jednoduchý, nicméně jednoduchý se to říká, horší je to provedení, to znamená, je třeba si uvědomit, že se to týká každého z nás, to znamená, není to otázka jenom organizace, to znamená, v práci mě někdo hlídá, v práci jsem, mám nějakou bezpečnost zajištěnou a doma se mi nic nestane, to znamená, standardně odejdu s mobilem, ten mobil mám, kde mám přístupy do firemních systémů, do firemní sítě, nedej bože nějaký vzdálený přístupy, dneska standardně všichni používají videokonference přes mobil, využívají to z auta a tak dále, to znamená přístupu do perimetru organizace z toho mobilu, a ten mobil připojí bez problémů na jakýkoliv mě, ať už letiště, kavárny a tak dále, protože potřebují na internetu, tak se někde připojí a automaticky se propojují to organizací prostřednictvím nějaké veřejné Wi-Fi, kde na té Wi-Fi dneska visí kde kdo a odposlouchá tu Wi-Fi kde kdo a
podstatě bez problémů. A tak dále. To znamená, a to už jsme jenom u těch standardních připojení. Spousta organizací nebo spousta lidí si vůbec neuvědomuje, že za nima někdo stojí a kouká, co na tom notebooku dělají, nebo co dělají na tom tabletu, na tom mobilu. Spousta lidí mailuje z metra, sedí v metru, nad nima stojí 10 lidí, přesně vidí, co na tom mobilu dělají. To znamená, ani tu fyzickou bezpečnost nikdo nezajišťuje. Viděl jsem velmi málo uživatelů, kteří používají nějaký privacy filter k tomu, aby v podstatě nikdo neodkoukal, co na tom mobilu v podstatě dělají, nebo vyťukávají heslo. Tak se podívej, jestli je v pořádku, jak si zobrazí, zapnou tlačítko, zobrazit heslo a všichni to heslo vidí, a tak dále, a tak dále. Cybersecurity má jednu základní negativní vlastnost, nebo respektive negativní fakt, a to je, že čím víc do ní budete investovat, tím méně bude vidět. To znamená, že pro management a pro v podstatě efektivitu organizace, čím víc nainvestujete do cybersecurity a uděláte ji správně a bude to stát možná nemalé prostředky, tak tím míň útoků ta organizace v podstatě zažije, tím míň problémů ta organizace bude mít a tím míň je vidět efektivita té vlastní ochrany. Protože když uděláte správně, tak se v podstatě nic nestane. A pak se někdo bude ptát, my jsme nainvestovali miliony do cybersecurity a nic se nestalo. Kde mám tu efektivitu? A velmi těžce se dokazuje, že jste zabránili díky té výstavbě cybersecurity, že jste zachránili 80% firmy oproti, nebo 80% útoku, 90% útoku, které v podstatě byly a mohly by způsobit obrovský dopady, ty čísla jste viděli před, na té statistice, kolik v podstatě ty jednotlivé útoky můžou stát, nebo v průměru stojí. A těžko to vysvětlujete, někdy se to velmi těžko vysvětluje právě tomu vedení a těm základním majitelům, manažerům, kde je vidět velmi... Ta efektivita se velmi těžko prokazuje a není v podstatě vidět. To znamená, čím víc a čím lepší security vybudujete, tím je míň vidět a to někdy úplně nehraje právě do pozitiva budování právě té security. Ochraňujete před obrovskými ztrátami, tam se nikdo nedovede představit a velmi těžko se to vyčísluje, ale ty ztráty můžou být nedozírný. Dokážete vyčíslit, co bude stát, když někdo napadne výrobní firmu s nějakou výrobní linkou, tak přesně víte, kolik bude stát, když tam linka se staví na minutu, na dvě, na hodinu, nedej bože na několik dnů. Přesně ty ztráty se nechají vyčíslit. Můžete nechat vyčíslit ztráty, co se stane v rámci právě nemocnic a nedej bože na dopady na lidský životy, v energetice a tak dále, v operátoři a podobné záležitosti dají se velmi dobře vyčíslit, ale dokud se to nestane, tak tomu nikdo nevěří a nikdo se nedoje představit, že by k tomu došlo. U organizací, ke kterým už tomu došlo, tak si to dokážu představit. Na druhou stranu těch organizací není až tolik, kde by ty ztráty byly bohužel tady v České republice, bohužel pro cybersecurity, zaplať pán pro ně samozřejmě. Bohužel pro tu cybersecurity to tak obrovské, aby byli schopni do toho investovat. To znamená, je třeba si uvědomit, že ochraňuje opravdu před obrovskými, ale obrovskými ztrátami. Že to vyžaduje neustálý nový přístup a kontinuální rozvoj a že je velmi dynamická. To znamená, cybersecurity je dynamická vzhledem k útočníkům, protože cybersecurity reaguje na ty útočníci. Ty útočníci samozřejmě se snaží být furt dopředu, cybersecurity snaží velmi rychle dohánět, to znamená, ten útočník má minimální náskok, v dnešní době velmi minimální a samozřejmě je to spirála, kterou neustále rozvíjí, to znamená, ta dynamika tam je obrovská a hlavně ta cybersecurity je třeba ji stavět komplexně, to znamená, musí být komplexní, musí být systémová, účelná a efektivní. To znamená, není to o tom, že si pořídím základní krabičky, které vedle sebe poskládám a tím jsem chráněný. To je právě ostrovní řešení. A je třeba si uvědomit, a zní to všude možně, a je to věta, kterou všichni zná, nicméně třeba si opakovat, že všichni jsme byli napadení a buď o tom nevíme, nebo si to nechceme přiznat, jen málo kdo přizná, že se stal obětí nějakého útoku. Stane se to komukoliv, já jsem jednou ve dvě v noci, přišel mi mail s nějakou poptávkou, byl velmi, velmi dobrý, vůbec jsem si to nevšiml a málem jsem ho otevřel. Až úplně na konci mi došlo, protože zrovna to přišlo s organizací, s kterou jsem něco řešil, takže to bylo úplně jako trefení, bylo to perfektní a bylo to těsně, než jsem ten mail, než jsem otevřel tu přílohu. Ten mail jsem samozřejmě otevřel a tam šlo tu přílohu. Tu přílohu jsem těsně neotevřel, ale bylo to opravdu jenom záchvěv, že nechybilo mnoho a měl jsem
obrovský problém. To znamená, stane se to velmi jednoduše, stane se to každému z nás. To znamená, opravdu je třeba na tu sekuritu dbát a dodržovat těchto pár zásad. A pak tomu samozřejmě dokázat vytvořit podmínky. To znamená vytvořit podporu stakeholderů, to znamená všech stakeholderů a především podporu managementu a neustálý rozvoj bezpečnostního povědomí. To znamená neustále třeba pracovat s uživateli. Ještě jednou 80 až 90% problémů způsobených kyberútoky je v důsledku špatného chování uživatelů. To znamená, je třeba, aby ty uživatelé byli neustále vzdělávány, neustále se s nimi pracovalo, neustále se jim kladlo na srdce, že jsou věci nebezpečné. To znamená, aby věděli, že se nesmí základní kyberbezpečnostní hygiena, to znamená nepřipojovat se na kde jako Wi-Fi, nestrkat kde jakou flešku do počítače, mít základní nástroje, které v podstatě jsou schopné prověřovat ty věci a tak dále. To jsou věci, které jsou běžné, měly by se standardně dodržovat a jako si každý dneska mé ruce, tak standardně by měl mít tu hygienu i v rámci práce s těmi počítači, periferiemi a připojení se k jednotlivým sítím. Což je ještě k tomu jenom jeden zajímavý graf, a to je forma testování odolnosti zaměstnanců proti kybernetickým hrozbám v organizaci v roce 2000. Vidíte, že 46% organizací netestuje svoje zaměstnance a vůbec neřeší, jestli zaměstnanci jsou odolní proti hrozbám, jestli jsou schopní s tou hrozbu nějakým způsobem rozpoznat. 22% simuluje phishingové kampaně, 18% testuje v rámci penetračního testování, 10% má nějaký dílčí techniky sociální inženýrství a 4% má nějaké jiné techniky. To znamená, standardně se simuluje phishing, penetruje se sociální inženýrství, USB a nějaký hesla a podobně, ale ty čísla jsou poměrně malé a skoro polovina organizací vůbec neřeší nic vůči svým pracovníkům. Což je alarmující, protože ještě jednou 80-90% problémů způsobují zaměstnanci. To znamená, neustálý rozvoj bezpečnostního povědomí je jednou z klíčových předpokladů k tomu, aby ta sekurita vlastně fungovala. V rámci tvorby celkového řešení není o tom, že, jak jsem říkal, budu pouze školit zaměstnance nebo vytvořím zajímavý pravidla nebo koupím si super technologie, které poskládám vedle sebe a s těma technologiemi budu pracovat. Tyto věci musí být spojeny do jednotného celku, to znamená, musí to být jak práce s lidma, musí to být kompletní systém, který v podstatě ty lidi drží v nějakých mantinelech, to znamená nějaké pravidla od platnosti a síly hesel, po standardní podmínky připojení a základní omezení, třeba to, že v rámci nějakých endpointů ten uživatel nějaké věci nemůže se nainstalovat, nebo okolo aplikace má zakázané periferie a tak dále a tak dále. A tomu samozřejmě k těmhle pravidlům musí odpovídat i nějaké technologie. To znamená, tvoří to pyramidu, Pantheon, kdy střechu mi tvoří pravidla, ty pravidla jsou promítnutý do nějaké technologie a zaměstnanci s nimi pracují, ale všechno to dává dohromady smysl. To znamená, pravidla jsou integrálně svázaný vzájemně a s technologií a s lidmi. V rámci technologie jsou ty technologie na sebe navázané, jsou kompatibilní a vzájemně se doplňují a tvoří synergické efekty. A dohromady to všechno je zapojené do organizace jako celku, to znamená, sedí to s pravidly a kulturou organizace, to znamená opět ta cybersecurity, byť krásný celek, nesedí samostatně, to znamená, netvoříme ostrovy. To znamená, měli by mít základní technologie, základní prvky v rámci technologií, by měly být postaveny, a to tady vidíte, základní prvky cybersecurity, tak, aby byly komplexně postaveny na ochranu perimetru a endpointů, ale tak, aby do sebe hráli. To znamená, nemůžu si pořídit x krabiček, x nástrojů a teď spolu nekompatibilních nebo je nedokázat spolu integrovat. Ta nekompatibilita v dnešní době je velmi malá. Větší problém je to, že to ty organizace nedokážou integrovat do sebe a nedokážou je propojovat mezi sebou ty jednotlivé řešení. A nebo jdou na stav, že v podstatě se nechají zlákat na to, že kupte si jednu krabičku, jeden produkt, a ten vás ochrání a bude tam mít všechno. Žádný takový produkt neexistuje. Vždycky se to musí skládat z několika produktů, několika krabiček, vozovka. Ty krabičky samozřejmě musí být integrálně provázané a musí být propojený a samozřejmě měla by být zachovaná vendorská diverzifikace, to znamená, nemůžou být, nebo neměly by být všechny ty
krabičky, ty produkty od jednoho výrobce, měly by být od více výrobců kvůli právě zranitelnost jednoho výrobce, když se využije jedna zranitelnost, tak aby mi vypadla jedna krabička, ne celá, celý systém, celý řešení. To znamená, jde o toto integrovat do sebe a tvořit v podstatě ucelenou, smysluplnou obranu v rámci celého perimetru, složenou z těchto základních prvků a ty prvky mít pokryty nějakými produkty, nějakou diverzifikací. A k tomu ještě je samozřejmě nutný zachovat kontinuální rozvoj, to znamená 7N, to znamená řešení neustále zajištění správného integrovaného rozvoje, provozu, monitoringu, verifikace předpokladů, aktualizace pravidel, nutná implementace preventivních nápravných opatření a včasná reakce na jakoukoliv změnu. To znamená, když dojde k jakémukoliv problému, tak je třeba udělat preventivní opatření a zareagovat na to v rámci celkového systému a využívat moderní metody, jako je třeba Zero Trust, moderní metoda, která je 10 let stará, ale velmi nehojně využívaná, to znamená, spousta technologií dneska má Zero Trust koncept v sobě zabudován, v rámci organizací se velmi málo Zero Trust koncept používá, to znamená, pro organizaci je velmi nepříjemný říct, nikomu nevěříme a z toho vycházíme. Většinou to ty organizace je v obráceně, což je právě opak Zero Trustu. Zero Trust mluví o tom, nikomu nevěřím, ničemu nevěřím a povoluji jenom to, co opravdu potřebuješ a na tu dobu, když to potřebuješ, pak ten přístup a to vlastně zaniká. Další věc, která je v podstatě velmi opomíná, je business continuity, to znamená vědět, co se stane, když a dokázat v podstatě reagovat na jakýkoliv problém, ať už od disastru, tak na řešení nějakým způsobem záloh těch systémů a umět přepnutí do nějakých druhých, třetích módů. A samozřejmě k tomu je potřeba umět to řešení, které mám v rámci business continuity testovat. To znamená, spousta organizací dneska umí zálohovat, ale neumí obnovovat. Spousta organizací má spoustu disaster řešení, ale ty disaster řešení pak není schopný zvednout zprovoznit, to znamená, jako kdyby nebyly. To znamená, to je třeba testovat a vědět, že ta záloha, ta business continuity, kterou v podstatě tvořím, a říkáme tomu obecně záloha, ale není to jenom o záloze, ať už řešení, tak data, tak dále, tak jsem schopný tu zálohu použít. To znamená, záloha, která je nepoužitelná, nejsem schopný z ní obnovit data, tak je problém, nebo je-li to záloha na jednom zařízení, anebo v podstatě zálohuju-li už zakryptovaný data, no tak tu zálohu nikdy neobnovím a tak dále. Těch problémů je mnoho, takže proto nezapomínat na řešení business continuity, ale i testování, že ta business continuity funguje. Takže toto bylo pár zásad, jak v podstatě eliminovat to, že nám rostou útoky a bohužel cybersecurity se tak nezvedá, aby reagovala na ty útoky, proto je třeba umět reagovat a proto je tyto zásady, které tady byly v podstatě řečeny při zachování a dodržení těchto základních věcí, ta cybersecurity roste a samozřejmě to o tom přesvědčit management a přesvědčit majitele organizací, aby byli ochotní a schopni do toho investovat, ale to je otázka právě zapojení a pochopení v rámci toho paradoxu a eliminace toho paradoxu a těch potenciálních problémů, které v podstatě ty útoky můžou způsobit. Dámy a pánové, já jsem se snažil využít čas, myslím, že jsem se přesně trefil. Ještě tam máme 4 minuty. A proto asi prostor pro vaše dotazy. Omlouvám se vám ještě jednou za mírné zpoždění na začátku. Nicméně jsem tu pro vás a na vaše dotazy jsem připravený odpovídat do vymezeného času. Děkuji za pozornost a těším se na další setkání a na vaše dotazy. Děkuji taky za přednášku. Já můžu možná ty dotazy přečíst, protože jinak bychom museli všem povolovat mikrofony, to by možná nefungovalo. Takže já bych možná začal tím prvním dotazem odladit to ohledně statistik. To byl, myslím, ten slide, co jste měl na začátku. To jsou statistiky pro jakou oblast. Svět, Evropa, Amerika, statistiky byly provedeny kým nějaký zdroj? Jestli k tomu se tam může vrátit. Prosím vás, ty statistiky, když se naklikáme zpátky, tak toto je třeba statistika, která je pro Českou republiku a je z oficiálního zdroje, kterou publikovala jak policie, tak publikovala NÚKIB. Tyto statistiky jsou braný celosvětově, to znamená 95% porušení je celosvětových, 39 vteřin probíhá hackerský útok je opět celosvětově, třetí odrážka je taky celosvětově, v podstatě všechny odrážky jsou celosvětově průměr a zdroje jsou samozřejmě internet a různé veřejné
nebo veřejně publikované informace v rámci cyber security community, to znamená těch zdrojů. Asi jsem schopný vám je dohledat, neuváděl jsem tady zdroje, protože by tady těch odkazů bylo spoustu, nicméně jsou to veřejně dostupné zdroje a toto vychází z celosvětových statistik, toto jsou taky celosvětové a jsou zapracované české, to znamená, jsem vybíral jako zajímavé statistiky, které by byly pro vás použitelné a případně jste mohli využít, ať už pro svoje potřeby, anebo pro svůj management, a nebo pro uvědomění si opravdu toho problému. Takže jsou to kombinace celosvětových statistik a některé statistiky, speciálně ty grafy, potom následně, které jsou tady, tak ty jsou brané z ročenky, nebo respektive z výroční zprávy NÚKIBu. Takže výroční zprávy NÚKIBu jsou, je spoustu tak informací, ale ta je právě zaměřená na implementaci zákona, to znamená, je to na veřejný sektor a na takzvané první osoby, to znamená osoby provozující kritickou informační infrastrukturu a významné informační systémy. Takže tam je to zase nějakým způsobem omezený ten segment a NÚKIB, která je pouze na Českou republiku. Díky. No pak David se ptá, jestli nepomohlo rozšíření PGP podpisu proti phishingu. PGP klíče samozřejmě jedna z metod, které umožňují, je otázka nastavení, správně nastavení těch klíčů, ať už od adresáta k pisateli a obráceně. To znamená, PGP klíče je jedna z technik. Ta technika se dá velmi úspěšně využívat, ale zase musí na to být připravený prostředí. To znamená, je to jedna z cest, kterou je možný volit. Na druhou stranu mají nevýhodu, že nemáte-li protistranu, tak pak ten PGP klíč nemá-li ho ten druhý, tak to ten mail v podstatě velmi špatně rozpozná. To znamená, dá se to používat pro šifrovanou nebo dobře zabezpečenou komunikaci prostřednictvím e-mailu, ale na běžnou komunikaci a běžné informace to nejde. Je-li organizace, že pouze využívá maily od předem daných partnerů, který mají tyto klíče a všechny ostatní maily jsou špatný, tak pak je to dobrá eliminace toho phishingu. Na druhou stranu, bude-li organizace komunikovat i s nějakou třetí stranou, která, o který neví a chce s ním a potřebuje s ním komunikovat, tak ten PGP klíč pak se tak s úspěšem využívat nedá pro eliminaci phishingu. To znamená, jsou daleko zajímavější metody a nástroje od TDS, IPS a tak, který v podstatě jsou schopný phishing eliminovat, a nástroje, které v podstatě umožňují vlastně filtrace toho phishingu, tak ano, ale furt jsou to nástroje, to znamená nejlepší eliminací phishingu je člověk. To znamená, ten člověk musí dokázat rozpoznat, jestli ten mail je ten, co potřebuje, anebo není. A opět jsem přesvědčený o tom, že z 99,9% případů se to rozpoznat dá, protože ten mail má celou řadu signaturů o tom, že to je phishing, nebo je to nějaký spam a dá se to poměrně dobře poznat. Ale stane se, že se to nepozná. To znamená, kombinaci člověk a nástroj, vhodný nástroj, ten phishing se dá eliminovat s poměrně úspěšností a skoro 100%. Díky. Já už se nám čas nachylil, ale tak možná ještě ten poslední dotaz, který máme v chatu. Jaký je váš pohled na IPv6 v korporátní síti? Nehodně ze široka. Takhle, obecně platí, a začnu, zkusím to obecně, obecně platí, že je třeba využívat všechny moderní nástroje. Cokoliv za starého budu mít v rámci perimetru, a teď mluvím, ať už je to síť, nebo cokoliv dalšího, to znamená, bavíme se obecně o perimetru, cokoliv budu mít za starého, tak je to potenciál pro útok, protože zranitelnosti jsou vždycky, to znamená, plus ty věci všichni znají a vědí, jak útočit, už se to dál neupgradeuje a nefungují na tom celá řada dalších moderních ochran, kterým narůstají vzhledem k útokům. To znamená, v tomhle směru je IPv6 rozhodně nutná. Jestli má celou řadu výhod, samozřejmě výhod je především ta modernizace a umožňuje moderní nasazení ochrany, ten protokol je zajímavý. Na druhou stranu, je otázka za organizace, jak je na to připravená, jak jsou na to připravené systémy a občas ta implementace
tohoto protokolu vyžaduje poměrně masivní investice do změny systému. To znamená, že není to o korporátě, ten problém není jenom o korporátech, ten problém je relativně všude a nasazení jakoby nových protokolů je problém. Ta IP6 samozřejmě je poslední nebo novinka, je nový ten protokol a ne všichni systémy na to můžou fungovat. To znamená, že je to dvouseční, nicméně rozhodně doporučuju a vždycky jako nasazovat moderní metody, moderní technologie, protože ty moderní technologie umožňují čelit celé řadě útokům a celé řadě problémů, které ty ostatní nevěděli. Jo? Takže určitě doporučuji, na druhou stranu chápu, že to nemusí být úplně ideální, minimálně z hlediska investic a z hlediska kompatibility těch jednotlivých systémů pro každou organizaci, ale za mě doporučuji. Tak díky moc, ještě jednou děkuji Miroslavu Tumovi za přednášku a nyní si dáme krátkou přestávku, ve 3 hodiny začíná Federalist Party. Takže já díky za pozornost a přeju hezký zbytek konference. Hezký den, naschledanou.